Na zdar kreatury. Dneska tady mám další kreaturní tip. Je to o tom, proč byste se měli nebo neměli vydat do zahraničí s vaší prací. Po případě řešíte, jestli máte mít ten svůj web v angličtině nebo v češtině, nebo jak to máte vůbec jako nastavit. Tak si to zkusíme ideálně stručně rozebrat. Hele, vydat se do zahraničí ze svou prací je určitě jako relevantní a je to jako super. Jestli máte tuhle ambici, určitě ji nezahazujte, protože ten potenciál je tam samozřejmě velký, zajímavý. A určitě vás můžou inspirovat obory jako IT, programátoři, webaři, prostě kteří si myslím, že to mají hodně jednoduchý a funguje to mnohem s nás a klienti ze zahraničí jsou na to zvyklí, na tu přeshraniční spolupráci. U té grafiky, ilustrace už to není tak běžný, ale pořád to může velice dobře fungovat. Důležité je, abyste si uvědomili, nebo spíš si zodpověděli otázku, proč? Proč chcete jít do toho zahraničí? Nevyhovují vám podmínky, které panují v České republice? Chcete lepší zakázky, zajímavější zakázky, možná víc specializovaný, které tady pro vás nejsou? Chcete samozřejmě vyšší ohodnocení, které může být v zahraničí určitě na úrovni, která by vás mnohem víc pavila. Jo, toho dává smysl. Zároveň si uvědomte, že z toho českého rybníčku, vstupujete do jako fakt velkého oceánu, kde ta konkurence, kterou máte tady v nějakých tisících nebo desítkách tisíců konkurentů dalších lidí, kteří dělají něco podobného jako vy, pokud se třeba grafici nebo nějaké tvůrci, ilustrátoři, na tom budou určitě ty čísla mnohem menší. Jo. Ale uvědomte si, že najednou vstupujete do násobně většího konkurenčního prostředí a tím pádem tam mnohem víc zanikáte a musíte být pro ty lidi opravdu unikátní a nebo se k ním dostat tak, aby vůbec stejně nějakou práci v tom zahraničí získali. A jak získávat ty lidi v tom zahraničí? No, můžete dělat nějaký obchod, sales, což jako většinou funguje osobně, nebo jako asi nebudete volat, nebudete volávat prostě firmy prostě v celém světě a nabízet jim svoji práci, nehledě na to, že většina z vás, jak vás znám, nás znám, kreativní lidi, umělecký lidi a tak dále, tak se jako neradí úplně tlačíme a prodáváme, zvlášť i proto, že spousta z nás jsou introverti, určitě ne všichni a vy, kteří to umíte se prodat, někam zavolat a nadspat se tam, jako tak super, fani vám, ale ono i v našem oboru to může fungovat trochu hůř než v jiných oborech. Potom je samozřejmě možnost dělat nějaký aktivní networking, oslovat lidi třeba přes LinkedIn, což dneska jako funguje i docela v tom zahraničí, že takhle jako se lidem v uvozovkách nabízíte, jo? spíš, spíš jako hledáte spolupráce, nabízíte nějakou pomoc, to je lepší varianta. A teď je jenom otázka, jako proč zrovna s váma by měli dělat, když je jako někdo no koho neznají, vlastně osloví. O tom, jak dělat ten aktivní networking online a jak to může být dobrý, to je jako zase jiná otázka a můžeme se o tom bavit někdy jindy. Určitě je docela zajímavý oslovit agentury, uh, agentury, které vlastně si hledají ten biznis na tom místě a, a už mají nějaký samozřejmě uh, lídy a mají právě ten, ten, obchod udělaný a vy jste jenom nějaká subdodávka nějakého řemesla, který oni můžou potřebovat, tak to je určitě dobrý. Vlastně je i docela zajímavý, že teď v poslední době se rozrůstají platformy, které jsou zaměřené na nějaký, na nějaký na nějaký konkrétní obor, jako třeba právě to může být grafika nebo ilustrace a tak dále, že to nejsou takové platformy, kde jsou všechny možní freelancery, ale že je to zaměřený na váš obor, ty agentury mají třeba jenom nějaký desítky lidí, se kterými pracují a ty nějakým způsobem jako doporučují. Pro ilustrátory nebo jiný umělce to může být zajímavý i jako když jste agent nebo můžete hledat jako agenta nebo takzvaný representative, což je osoba, která vlastně vás zastupuje, dohazuje vám tu práci, zjednodušeně řečeno. Další forma, jak získávat ty klienty v zahraničí, je nějaký content marketing, to znamená obsah, kterým přiblížíte svou práci a upoutáte jejich pozornost na sebe. Může to být klasický blog, psát, psát o svých projektech, mít nějaký osobní projekt, nějaký videoblog můžete dělat nebo podcast, kdyby se vám do toho chtělo. Samozřejmě je otázka, jak náročně to pro vás je a kolik do toho chcete investovat energie a jak vůbec vám jde tvořit nějaký obsah. Ale je to nějaká forma, která v současné době funguje a může fungovat i přeshraničně. Tam je otázka, jestli jste natolik unikátní, že prostě někdo ze zahraničí na vás narazí a chce si ten váš obsah jako poslechnout, přečíst nebo, nebo, se na něj podívat. Jo. Nehledě na to, že s tímhle spojený to, že byste měli mít jako skvělej nebo minimálně jako na dobrý úrovni vlastně psaný projev v angličtině, bavíme se v angličtině, pokud jako zahraničí, tak se bavíme o angličtině, tečka. Psaný projev v angličtině, dobrý, nebo i ten verbální, vlastně, kdybyste dělali to video, jo. tak aby se někdo díval na někoho z východní Evropy a cítil tam ten, ten akcent a tu výslovnost jako všelijakou. Když jako nemáte dobrou angličtinu, prostě nemusí to fungovat vůbec a pro ty lidi to může být natolik otravné, že se na to prostě dívat nebudou. No a poslední a nejlepší asi je získat nějaké doporučení. A ve chvíli, kdy už máte klienty v zahraničí a jsou s váma spokojeni, tak oni si to tam mezi sebou za těma hranicema řeknou. A úplně to je vlastně nejlepší variant, když vás jako doporučí a vy vlastně získáváte ty klienty takhle, že vlastně vy si zaháčkujete třeba jednoho, dva, ty už si to řeknou a získají pro vás jako další klienty formu nějaký reference. Ještě k té komunikaci, jako tam se očekává, že vlastně opravdu ta vaše komunikace bude na nějaký úrovni. Jak ta psaná, protože asi budete s klientem hodně řešit textově, tak samozřejmě pro ty videohovory, i když vás už třeba jako najímají, tak uh, umět se jako dobře vyjádřit, mít slovní zásobu vlastně v tom vašem oboru, uh, rozumět dobře, to je vlastně naprosto zásadní. To, že máte v komunikaci o práci potom na, nějakém projektu máte nějaký akcent prostě nebo neúplně nejlepší gramatiku, to, to, je vlastně úplně jedno. Ve chvíli, kdy se jako dohodnete, domluvíte, rozumíte si, používáte stejné termíny, tak je to úplně v klidu. Ale prostě tohle, ta aktivní eh, angličtina, ta produkce vlastně musí být z vaší strany jako opravdu na dobrý úrovni. Když už jsme u toho, dal bych si pozor na nějaké platformy typu Fiverr, Upwork, 99designs, Freelancer, Truelancer a všechny tyhle, kde jako to je hodně kompetitivní prostředí, ta cena se tam tlačí hodně dolů a myslím, že je to docela dobrý pro nějaké jako juniory, začátečníky, aby si oskoušeli, jak to všechno funguje, odřídit si nějaký projekt, vytvořit jako reálný projekt. Ale jako není to úplně na to se tím živit, pokud jako neumíte sekat jako nějakou opravdu jako rutinní práci a získávat ty zakázky. Ty klienti už tam chodí s tím, že to bude jako levný jo, na, tyhle ty, na tyhle ty platformy. A samozřejmě tam máte tu konkurenci z toho východu a ty Indy, který žijou vlastně v jiných podmínkách dokážou si tu cenu jako posadit mnohem níž a získávat tu práci a oni jsou jako dobrý taky. Jo. Takže Um, jako pro pokročilý nebo seniory si myslím, že ty platformy vůbec jako nemají smysl. Zajímavý uh, je teď, že uh, portál na volný noze.cz, některý z vás tam určitě máte profil a ty profily tam fungují pro spoustu lidí jako velice dobře, tak spouští uh, platformu pro Evropu a jmenuje se to freelancers.eu a uh, tam i můžete najít nějaký ty agentury, které jsem zmiňoval, je tam nějaký seznam míst, vlastně, kde se můžete registrovat Nemůžete mít portfolio o tom, že to takový zajímavý se na to minimálně podívat. To, co je dobrý, si zodpovědět, tedy je ty otázky proč. Proč tam chci jít, proč chci podstoupit to, že budu dělat nějaký content, že chci komunikovat v angličtině. Um, opravdu si ty otázky zodpovědět a porovnat si, jestli je to pro mě zajímavé. Ono totiž, i když klienti v zahraničí, třeba v USA, hledají, a je to běžný, že hledají třeba pracovní sílu tady, v Evropě nebo ve východní Evropě, protože ví, že je tady levná pracovní síla a, už to, a ještě to jako pořád nejsou ty indové, jo, tak oni jako nemají problém s tou přeshraniční spoluprací a nadálku a tak dále a očekávají jako levnější pracovní sílu, ale pro vás to furt může být třeba nadprůměrný výdělek, jo? což může být fajn. A druhá věc je, že třeba i v té Americe hodně všechno funguje na tom, že se lidi jako poznávají, že se znají, um, že znají osobně, že vás chtějí často i poznat jako člověka. Než s váma začnou pracovat, tak se s váma dvakrát, třikrát potkají, než vůbec vám zadají nějakou práci. Ve chvíli, kdy jim sedíte jako člověk, a jste jako pro, mě, pro ně důvěryhodný, tak potom s vámi třeba začnou pracovat. Podobně to může u těch videokolů, že si s váma prostě dají dva, tři videohovory, než vás jako najmu. Já jsem to sám dělal v projektu na když jsme pracovali se spolupracovníkama právě třeba z Jižní Ameriky a tak dále tak to bylo jako dost podobný. Potřebujete tam jako nějakou důvěru. No a teď jde o to, jestli vlastně mm, chcete získávat klienta, který je třeba český, může být v tomhle trochu konzervativnější, že vás chce poznat osobně, protože, jako co si budeme povídat, když chcete dělat jako zajímavý projekty za větší peníze, větší projekty, tak to většinou nejde bez toho, abyste se nepotkali nebo neznali osobně. Jo? Prostě je to něco, co tam dává ten punt té důvěry, a není pro vás jednodušší někoho potkat tady v Čechách? Jako jasně, můžete jezdit na konference, lítat nějaké eventy do zahraničí, tam potkávat ty lidi a získávat tam ty zakázky. Pro někoho to funguje, někdo to takhle dělá a může to být jako super. Ale jako znamená to si tam zařizovat ty cesty, hledat si ty eventy a musíte umět tam navazovat ty kontakty. Jo? A ve chvíli, kdy a, nejste na tom místě, Není pro vás zajímavější, myslím v tom zahraničí, není pro vás zajímavější získávat ty klienty tady v Čechách a potkávat se s nimi osobně a získávat ty větší projekty, protože se můžete potkat osobně, než získávat jako menší a průměrné projekty ze zahraničí, protože se s nimi jako nemůžete potkat? Je to něco jako na zvážení. A teď je to celý o tom, jestli uh, se budete prezentovat vlastně všude v angličtině, a nebo jestli to budete mít nějak jako nakombinovaný, protože pořád chcete vlastně ty český klienty. Jo? Ono obecně je zajímavější, si myslím, být velká ryba v malém rybníčku, že jste unikátní, jste zajímavý, jste přístupný pro ty Čechy, protože jste Čech, komunikujete v češtině, chodíte na ty akce případně a tak dále, než být vlastně jako no-name rybička ve velkém oceánu v zahraničí, kde si vás jako někdo musí najít nebo vy je musíte nějak jako přímo oslovit a tak dále. Ne, že by to nefungovalo, jo, prosím vás všechno, lze, jako nic není nemožné v tomhle tom fuzovkách. Ale může to být násobně těžší. A je otázka, jestli do toho chcete investovat svůj čas a energii, potažmo peníze. Takže potom vlastně je to o tom, jestli se chcete prezentovat v angličtině. Jo? A protože pro zahraničního klienta může být zajímavý, když na vás narazí a prostě všechno máte všude v angličtině, aby si to o vás zjistil, aby si to o vás přečet, nebo i když ho oslovíte vy, tak prostě aby se vás mohl jakoby proklepnout. Pro český klienty z mí zkušenosti je někdy problém nebo překážka to, že když komunikujete všechno o sobě tak si říká, jo, tak ten prostě se zajímá jen o zahraničí, toho český klienti jako nezajímají, protože všechno má v angličtině, jo, logicky. Nebo si řeknou, hm, tak tenhle ten člověk asi toho nezaplatím, protože on má všechno v angličtině a ten určitě spolupracuje se zahraničím a dostává tam víc peněz, to prostě ani neoslovem. Takže ty lidi se k vám třeba ani jako nedostanou, nebo hm, budou mít nějaký blok vůbec jako s váma navázat kontakt. Takže tohle je na zvážení. Může to fungovat jako nějaký kompromis, český web, plus nějaký platformy jako Behance, Dribble a tak dále v angličtině. Tam je teda druhá věc, že jako znám opravdu velkou, velký množství tvůrců, který jsou na těchto těch platformách a nikdy z nich neměli žádnou zakázku. Prostě tam jsou, dávají tam uh, svoje věci, ale nikdy vlastně jim to nic nepřineslo, pokud to nemají nějak navázat na svůj web, že prostě vlastně tohle je to jejich hlavní portfolio. A web je opravdu jenom jako vizitka. No samozřejmě můžete mít web v angličtině i v, v, češtině. Přepínání ideální je, když tam není někdo z Čech, aby se mu to rovnou zobrazilo v češtině, když tam není někdo ze zahraničí, aby rovnou se mu zobrazila anglická verze. Tak to je dobrý mít asi na paměti. Ale já sám to jako řeším, jak mám mít ty sociální sítě jako nastavený a ten web a jak to mít vyřešen s, jaz, s, jazykama, protože se mě to jako taky týká. Je to určitě velký téma, asi by se to dalo rozbírat dál, ale myslím si, že jsem vám snad pomohl jako udělat si trošku představu a možná vědět, kudy teď jako přemýšlet, zodpověď si, zodpověďte si, zodpovíte si, zodpovězte si. Otázky proč? Proč to chci dělat? Udějte si plusy a mínusy a potom se podle toho nějak jako rozhodněte. Takže to mě tak k tomu napadá, kdybyste k tomu měli nějaký další dotaz, nebo naopak nějaký komentář, či vy jste s něčím nesouhlasili, určitě pište pod video, pojďme rozvinout tu konverzaci, třeba nás to všechny obohatí, no, tak, takže tak. Jo a ještě mě napadla jedna věc, jestli jste si ještě neobjednali naše tričko tak na shopu kreativníkreatury.cz podpora, tam ho můžete koupit a podpořit náš kanál. Tak jo, mějte se fajn a zase někdy v streamu. Čus.